a my už máme tedy připraveno všechno k samotnému startu velké ceny Singapuru. 15. podnik Virtual F1 bude každou chviličku, dámy a pánové, odstartován. 1, 2, 3, 4, 5 světel svítí, dámy a pánové, velká cena je právě teď odstartována. Jezdci nám vyjíždějí a máme tady krásný začátek, už vidíme, jak se nám jezdci začínají řadit. A Tomáš 5CZ je ten jezdec, který si drží zatím stále i po startu své první místo. Máme tady ale nehodu, které je Sosa, který ze 6. místa rovnou padá v sektoru číslo 1 hned v první zatáčce, tak to je škoda pro Sosáka, který po vnitřní stopě na jedné z těch nejdelších rovinek zkouší útočit a provádí to velice pěkně. 5-5-6 na Michala Kubína. Krásně blíží a útočí na Pleskandíka. Do toho se tam připojí Dominik, je tu kontakt, dámy a pánové, viděli jste. Kuba s Jarem nebudou mezi sebou svádět větší souboje, které se... zde velké probrždění! Tohle to bylo nebezpečné. Je to opravdu škoda. Tady ale vidíme, že Dominik to zkouší znovu útočit a získává. To bude zkoušet na Michala. Michal byl široký, toho Dominik využívá, otevírá své křídlo, DRS zóna. Svou mezeru mezi Boltzvorcem a myslím si, že teď to Gargamelin bude zkoušet, je to tak, dámy. Dámy a pánové, teď už ani nevím, kdo z nich je lepší, protože ty výjezdy tam jsou kolo na kolo. Ale Jaris musí to nakonec dát. Jarmila, H-Flash a Paťa, další pozor. Zorolo Skater tady útočí. Krásným movem se dostává před úvodu, proč začíná teďka hodně ztrácet. Michal 5566 dostává 3-sekundovou penalizaci. A teď tady máme ten souboj, moc jsme ho nečí hodně. Slyšeli jsme cvaknout DRS. Krásný souboj a pojďme se teďka podívat na Dominika, který si myslím bude okamžitě chtít získat alespoň tu 10. pozici, co zkouší. Souboj kolo na kolo, možnost Dominika, který to měl jen tak kolo na kolo, ale dostává se teď přece jen před H-Flashe, takže pojďme se to zopakovat. Dominik to zkouší, Bleskandík dostává 3-sekundovou penalizaci a Dominikovi se daří dostat. Jsme neměli ani jeden, Boltzvorc dostává 3-sekundovou penalizaci za zkracování a máme tady útok Myškina, kterému se daří. Pánové, útok tady Gargamelin bude... máme tu Dukanec, dámy a pánové, ale Gargamelin útočit na Jarmilu. Jarmila se zde točí, pozor, tak toto je nebezpečné. Nevím, co se stalo, ale Jarmila se... Ano, je to tak, dámy a pánové, dochází k tomu právě teď. Krásným soubojem se dostává Carlos dopředu. To je krásný souboj, co tady teď vidíme, dámy a pánové. A Paťa tu pozici získal a ještě se tam krásně naspal Michal. A Pleskandíka máme navíc v boxech, vidíme otevřené křídlo Michala, který se dostává krásně dopředu.